Dobrý den, vítejte u další pozvánky do Jabloneckého divadla. Jeho prosincovým programem nás jako vždy provede ředitel divadla Pavel Žur. Dobrý den. Zdravím jak vás, tak vaše televizní diváky a přeju krásný adventní čas. Tak vzhledem k tomu, že vysíláme premiérově v pondělí, tak techtle mechtle už máme za sebou a těsně před námi je mnoho povyku pro nic. Jak jste správně se zmínil, divadlo, které toto nastudovalo, je divadlo bez zábradlí a my si tak vychutnáme vynikajících hereckých výkonů, jako například Karel Hermánek a je to úžasná shakespearovská hra, komedie o lásce a různých lákadel v oboru lásky. Tak a tím téměř vyčerpáváme obor činohry tím oborem lásky, protože jak jsem se díval do prosincového programu, tak teď budeme mluvit téměř výhradně s jednou jedinou výjimkou o koncertech a tím prvním na programu je Petr Bende. Petr Bende v Jabloneckém divadle nevystupuje poprvé. Připravil si pro nás krásný vánoční koncert, který je v projektu Acoustic Tour po Česku a Moravě a společně s ním budou moci vystoupit i sbory jako dětský sbor Slunečnice z Liberce a Vrabčáci, kteří tak dotvoří tu krásnou vánoční atmosféru. Tak a kdo nestihne Petra Bendeho ve středu, tak může hned ve čtvrtek na Báru Basikovou. Bára Basiková, zpěvačka, která si vydobila své jméno v úspěšné instrumentální kapele Stromboli, ale my ji známe také jako úžasnou muzikálovou zpěvačku. A ta si připravila projekt, který bude spojený s nadací Preciosa, která celý tento večer společně s Městským divadlem zaštítila. Myslím si, že si každý přijde na své. Tak pojďme k dalšímu, teď jsme měli benefiční koncert, tak pojďme představit reprezentativní koncert Jabloneckého divadla. To je předpokládám pro vás jeden z vrcholů sezóny. Já to tak asi v tomto duchu beru, protože vždy se snažíme zakončit tu naši líheň v tom kalendářním roce nějakým zajímavým hudebním projektem. V loni to byl Adam Plachetka, letos to bude hoboista Vilém Verka, který si pro nás připravil společně s ansáblem projekt, který bude dotvářet nejen tu vánoční atmosféru, ale především také obor hoboj. Tak a o další den později adventní koncert vašich Vrabčáků. Dětský pěvecký sbor Vrabčáci již po 23. v Jablonském divadle uskuteční adventní koncert pod názvem Sněhová královna kouzlí a čaruje a krom Vrabčáků zde také vystoupí naši partneři dětský sbor Javořičky z Plzně, Skřivánek a bezprostředně také ikona muzikálového zpěvu Bohuš Matuš, který v letošním roce s náma a s Městským divadlem úzce spolupracuje. Tak jak to říkáte, tak to vypadá, že si v tom prosincovém programu Jabloneckého městského divadla vybere příznivec asi každého žánru, protože o den později to bude spíš předpokládám country, vánoční salon fešáku. Máme nabídku od kojence po duchoce a napříč hudebním stylem i divadlem, tak i salon fešáku je tradiční záležitost dobré zábavy a především dobré muziky. Tak nahrál jste mi těmi kojenci, tím se takovým hezkým novinářským oslým můstkem dostaneme k představením pro děti a vlastně k jediné další činohře, o které budeme mluvit a to budou Vánoce Josefa Lady. České Vánoce Josefa Lady bude to projekt, který ukáže především tu nádhernou vánoční atmosféru a je to určeno v rámci abonentní skupiny rodiče a děti, tak, aby si každý z nás vychutnal nejen tu předvánoční, ale především tu vánoční atmosféru. Tak kdybych to zrekapituloval, měli jsme zatím Vánoce dětsky sborové, orchestrální nebo symfonické, countryové, dětské, tak teď jsou na řadě popové, tak teď ještě nějaké swingové bychom mohli přidat. Ano, bylo to swingové Vánoce, které pro nás připravil Big Band Felixe Slováčka společně se zpěvákem Janem Swingmátorem a úspěšnou zpěvačkou Dašou, kteří dotvoří ten úžasný vánoční obraz swingového hudebního stylu. Tak a pokud by na druhý svátek vánoční 26. prosince se někomu nechtělo sedět pouze u televize a předspávat se cukrovým, tak může také do Jabloneckého divadla na koncert smíšeného pěveckého sboru Janáček, což je, řekl bych, jedna z jabloneckých legend. Smíšený pěvecký sbor Janáček tvoří základní páteř kultury v Jablonci nad Nisou a pravidelně se tak můžou návštěvníci kochat nejen jejím umem, ale také i zpracováním například české mše vánoční Jana Jakuba Ryby. Tak doufám, že i tentokrát si v programu Jabloneckého městského divadla každý z vás něco vybere. Za pozvánku děkuji řediteli divadla Pavlu Žurovi. Naschledanou. Mějte se hezky a přeju vám šťastné Vánoce a dobrý vstup do roku 2017.